Tak pro mě, když to řeknu pocitově, nic moc. Dneska mě jenom úplně nešly dobře nohy a já bych chtěl poděkovat klukům, jak to bude hrát. No, to bude hrát superově. No a bylo to, říkám, bylo to nepříjemné, ty nohy byly zatuhlý a jak jsem byl v tempu, tak jsem se trošku trápil v té bráně. No, ale říkám, kluci je k nám moc nepouštili, no, takže zaplať pánbu. No. Tak já myslím, že to vypadá dobře, jakože teď se nám daří, jo, jsme v nějakém rytmu a my musíme si dneska ten zápas ještě do těch 12 hodin si užít a zítra potrénovat a v úterý myslím na to Brno.